Bezhlavý rytíř ztratil hlavu, lodník si plave kolem stavu. Zrcadlo bez přestání žvaní, každý se bílá paní klaní. Balóne alchymista, elixír lásky chystá. Strašidla strašně nesnáší, to když je lidi nestraší, to když je lidi nestraší. No, to je dost, že jdete. Kde je Albína? Nevím. Mami, ty jsi koupila novej náhrdelník? Ne, to mi koupil tatínek. No to teda ani náhodou. To jsem ti nemohl koupit tohle. Na to nemám. Dobře, no tak jsem si ho koupila včera sama. Z našetřených peněz. Jsem nevěděl, že jsi tak šetřivá. Ty naděláš kvůli jednomu šperku? Jo, jednomu jo. No tak dvěma, no. Už. Svolala jsem vás, protože máme vážný problém. Pohádková kniha je na hradě. No tak ji vraťte Sněhurce, ať nám tady pořád necourá a my máme klid. Jenomže my nevíme, kde. Já to taky nevím. Že, Leo? To je vaše chyba, Albino, že mám zalehlé ucho a unikají mi souvislosti. Ty vám unikali vždycky. No jo, tady se vám to kroutí. A jste tu trochu rozklížený. Co? No tak to je konec. Rozklížení je ta nejhorší smrt. Pardon, Mia. Co já bych dal za rozklížení? Kdybychom měli LED lampu, dalo by se to vysušit, přebrousit a byl byste jako předtím. Skutečně? Ano. Chodím teď do modelářského kroužku. Opovaž se udělat kteroukoliv z těch věcí, co jsi říkala. Kdyby to šlo, tak z toho mám husí kůži. No, tak se vraťme k našemu problému. K vašemu problému. No. Musíme pohádkovou knihu co nejdříve najít. Jinak asi tušíte, co s námi Sněhurka udělá. No, tak se mnou nepočítejte, poroučím se. Končím poradu. Mně je taky úplně jedno, co s váma Sněhurka udělá. Znáte pro ně horší výraz než zlí lidé? Mazalové. Růžo! Růžo! Jdeme nakupovat, ne? Je, mě... Víš to, Hugičko, mě strašně bolí hlava. Já jsem dneska moc unavená. Já nikam nejdu. Co? Mamince musí být hodně špatně, když nechce jít nakupovat. A snad není možný. Co to má v té tašce? Tak kde pak si ty moje zlatíčko? Určitě se ti po mně stýskala. Tak, vykouzlíme si nějaký diamantiček. Malinký. Nebo středně veliký. Víš co? Obrovský. Jeden sem a jeden sem. Tresatulo nobono humano. Dostaňte, co tady děláte? Já vám tu písku nedám, ta je moje. Kleď, to jsem vlastně já. A mi to nezůstalo. Já jsem se asi překoukla, nebo co? Rušení kouzla. Ruše. Tresatulo nobono humanum exit. Tak, teď už si dám pozor. Diamantičky moje, vykouzlíme si k vám ještě nějakou maličkost. Nebo radši dvě. Albino, mám ji. Zkoušíme to. Pavínko, ty jsi naše záchrana. A jak to jako funguje? A je to bezpečný? Jasně. Při správné manipulaci se nemůže nic stát. Učili nás to v kroužku.
tak hlavně, aby to pomohlo a řekl nám, kde je pohádková kniha. To je dneska příjemné teplo. Pavlínko? Hoří. Hořím? Volejte mě! Hořím! Zachraňte mě! Ale maličko, já to mám pod kontrolou. Pomoc! A už zase nic neslyším. Ani na jedno ucho. Skvělý to, jo. To se vám opravdu povedlo. Moje řeč. Teď můžeme začít znovu prohledávat celý hrad. Pojďme pomoct s nákupem. Růža. Koukej. Můj nejlepší nápad v životě. Hrad, vozejk, strašidla, rovná se, co? Hugičko, víš, jak nesnáším matematický rovnice? Co to je? Můj nový nápad, jak dostat zpátky peníze, které jsem utopil v téhle barabizně. Uděláme tady z toho strašidelný hrad. Děti se pohrnou, peníze se posypou. Umíte si představit tu nádheru? Ale náš hrad už přece strašidelný je, ha? No, já myslím dětský strašidelný hrad. Viděla jste někdy něco podobného? Ne. No tak to uvidíte zítra. A uvidíte to zadarmo. Ale... Nesu ty knihy do sklepa. Chceš si nějakou půjčit? Ne. Tati? Můžeš? Vítejte v našem strašidelném hradě. Jak to funguje? Děti budou na vozíku projíždět celým hradem a strašidla, teda jako vy, je budete strašit. Chápete? Ne. No, nevadí. Předvedeme. A pozor, když vy pomůžete nám, tak my vám potom pomůžeme s hledáním pohádkové knihy. Tak dobrá. Rodina připravená? Ano. Já nemůžu najít hlavu. Tak, prosím. Teď vám ukážeme, jak budete strašit ve strašidelném hradě. Račte. Tady máte Lea. A já nikam nejedu. Já si potřebuju namočit šos. No moment, dušičko. Já se bojím. A vůbec, kde je balone? Netuším. Tak už? No, tak to nevadí. Pozor. Velevážené publikum, čeká vás Ježibaba na koštěti, skutečný kostlivec, tajemný duch a pozor, upír až z daleké Transylvánie. Teobalde, ne abyste za jízdy vystrkoval hlavu z vozíku. Už jsem ji našla.
tak to je teda hrůzo strašný. S Bohem životem. Tedy viděl jsem ledacos. Saraceny u Jeruzaléma, ale tohle... Jednozubý upír, nohy ježibaby a děravé prostěradlo? Nebylo to strašidelný? Ne? Nikdo nic dělat nebude. Nezlobte se, ale tohle je výsměch strašení. My ze sebe šašky dělat nebudeme. Balone, pojďte! Tak co? Pochopili, co mají dělat? Nic nepochopili. A to si na to radši někoho najmu. Žádný opravdový strašidla nepotřebuju. Budou stačit nějaký kopie, ale spolehlivý. Kopie? No jasně. Tati, kopie, to je skvělý nápad. Ani to nikdo nepozná. No to si píš. Ani máma. Co to plácáš? Nic. Haló? Kde jste kdo? Pomoc! Klíčky jsou ve studni! Albíno, jak přesně vypadá ta vaše pohádková kniha? Já jen, že bych vám třeba pomohl s hledáním. Oh, to je o tebe hezké. No, vypadá skoro jako tahleta. Jenom je o trošičku větší a není plná obrázku, ale kouzel. Aha, super, tak to by se dalo dopsat. Cože? Nic. A vy si nějaká ta kouzla pamatujete? Samozřejmě. Mé oblíbené je Sulu moc ulm. Hustý. A nějaká další? A k čemu to potřebuješ vědět? No, teď zrovna píšeme do školy takovou práci o naší rodině, tak... Ale to tam nemůžeš psát. Tak já nebudu. No. Takže bychom šli zkontrolovat knihy do sálu, jo? No, já už nemám čas, já si musím jít udělat úkoly do školy. No, to ti pěkně děkuju. A to je zvláštní. Od kdy si junior dělá dobrovolně úkoly do školy? Sulu moc ulm. No, ale to nějaký prázdný. Tak třeba ještě čáry, máry, fuk. Co se to tady děje? Tada! Je tady někdo? Tak jsem tady! Podruhý už to dělat nebudu. Dobrý den. Hugo Mazal. Moc mě těší. Valerij Hrozenko. Pozornost pro madam. Já mám na napodobeniny alergii. Tady z toho mám udělat strašidelný dům. Hrad. No jasně, cimbuřín, jo, jasně. Já miluju profesionály. A ne amatéry. Budete překvapen. To nic. Taková drobnost. Jsem naprosto přesvědčená, že junior má něco za lubem. A cítím, že nás dovede k pohádkové knize. Co dělá teď?
teď si vzal další pytlík bonbonu. Ho, fuj. Už třetí. A tomu bude pěkně zle. Pozor. Teď osladil paní Růženě kávu. Podal jí hrnek. A ona se napila. Momento. To je divné. Junior přeci nikdy nikomu nepomáhá. Konspirace. Ko, co? Spiknutí. A paní Růžina jde sem. Madonna mia. Sledujte Růženu, já budu sledovat Juniora. Tak, milá bílá paní, tady projdete zdí. Přišla jste se podívat, jak se dělá strašidelný hrad? Madam, stalo se něco? Zatracený koleje. Jste v pořádku, madam? Jo. Já se chce jenom strašně spát. Halo, madam. Knižtička. Zajímavá. Tady, madam, něco vypadlo. Dáte jí to? Samozřejmě. A když už jste tady, tak se pojďte podívat, jak bílá paní prochází zdí. Počkejte. Sama mi to ukazovala. Vy znáte? No je, já bych vám mohl vyprávět, co jsem s ní všechno prožil. Albíno, vy jste mě sledovala? Jistě. A teď mi řekneš, kde je pohádková kniha. Nevím. Měla jí celou dobu v téhle tašce. Říkám, kušuj ty zelená příšero, tady ti pšenka nepokvete. On si vážně myslí, že zná dobře strašidla. No jistě. A tady, balone, je strašidlo? To, že si někdo vezme komický kostým, to z něho strašidlo nedělá. Tak za prvé, já nejsem strašidlo a za druhé, jsem nesmrtelný. No jistě. Kde máte paní Růženu? Růženu? Paní Růženo! Paní Růženo, kde jste? Paní Růženo! Teo!
hned, že jste ji našel. Já ji našel. Nebuďte zas tak skromný. Konečně. Tak, jak si vede náš strašidelný hrad? Skvěle. Tak co? Přišli jste se podívat, jak to dělají profíci? Tak. Teď vám dokážu, že jsem nesmrtelný. To má být nějaký trik, jo? Jaký trik? To už jsem viděl 100krát a lepší. No, tak teď už toho mám dost já. Vy jste strašidla? Já ne. Já. Samozřejmě. A proč jste mi to neřekli dřív? My vám znalci strašidel. Tak půjdeme dál. Už se těším, co uděláte v sále. Ne. Jděte ode mě, ty příšero. No co blázníte? Vždyť já jsem normální. Pomoc! Člověk. Pomoc! Pojďte si sáhnout. Přece se tady nebudeme honit. Šmuk, fuk, foč. Čáry, máry, fukne. Co je to za svět, že ani strašidla neznají pravopis? Takže jak je to dál? Čáry, máry, fuk, bubli, fuk, ať je všechno zpátky. Co to je? Tady jsou nějaký obrázky. Počítala jsem náklon a teď vozík projede krásně, svižně celým hradem. No, tak teď ještě sehnat nová strašidla. Mama, Hugo, Hugouško, Hugo, zavolej policii, na hradě máme zloděje. Vážně? A co pak ti ukradli? Ne, nic. Celý můj život. Já myslím, že tady krade někdo jiný. Ale já nekradu, já jsem jenom chtěla být šťastná. Pane Hugo, my jsme se rozhodli, že vám s tím strašením pomůžeme. Opravdu? Ano. My si nenecháme dělat ostru nějakým amatérem. Skvělý. Už tam máš? Jo, teď to pojede perfektně. No tak. No a... Taky jsem vyrobila takové malé překvápko na závěr. Tak si to vyzkoušíme. Zapni to. Jo. Tak. Tati, tak koleje jsou v pořádku, ale... Hradní zeď kus chybí. A co vozík? Vozík. Je v pořádku? Vozík nevidím. Co vidím? Ten dopadl. Dopadl na několik míst v hradním příkopě. Madonna mia, proč jsem tam neseděl? To mělo být to překvapení. Tohle. Tak kde pak je ten
skvost pohádkového světa. Tady. Ale asi bych vám měla něco říct, než si ji vezmete. Víte, ona je trošinku malinko. Vlhká? Ale jenom malinko. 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 Nedá se z ní čarovat. Zešilím! Vidíte tu nespravedlnost? Když je mokrá pohádková kniha, to může každý zešílet. Ale že já mám znovu zalehlé obě uši, to nikoho nezajímá. To bych se tady mohl stavět na hlavu a nikdo by si toho ani nevšiml. No prosím, teď jsem to říkal. Leo, co se vám stalo? Je vám dobře? Nemám zavolat babu Kořenářku? Ne, Kořenářku ne. No tak si všimla, no. Náhoda.